Dolním Krnsku býval svého času velmi známý hostinec u Chlumeckých, či později u Kratochvílů. Měl velký sál, ve kterém se konaly hojné kulturní akce. Hostinec mohl svým hostům nabídnout i posazení ve stinné letní zahradě s kuželníkem. Ve své době návštěvníky lákal na domácí kuchyni, přírodní vína a likéry a hlavně na vyleželé pivo z Křikavova pivovaru v Mladé Boleslavi. To vše s příslibem mírných cen. Opravdovým klenotem mezi místními památkami je zámek v Horním Krnsku. Stojí na místě původní gotické tvrze, jejíž část zůstala dodnes zachována. Rovinatý úsek zástavby Dolního Krnska ve směru od viaduktu proti proudu Jizery uzavírá svým dominantním průčelím hostinec u mostu. Zde můžeme vidět jeho podobu na přelomu 19. a 20. století. Jedná se zřejmě o jeho nejstarší dochovaný snímek. Díváme se do ulice v Dolním Krnsku od hostince u mostu. Až do roku 1913 vypadal Kuchtův mlýn tak, jak ho vidíme na obrázku. Naproti přes ulici měl velký dům pekař a obchodník s uhlím František Pekr. V nízkém domku úplně vpředu později provozoval svou živnost holič a kadeřník Jaroslav Rajmon. V roce 1910 se dcera Josefa Kuchty Gabriela provdala za mlynáře Josefa Dürycha z kláštera nad Jizerou. Jeho otec byl poslancem Říšské rady ve Vídni a spolupracovníkem Tomáše Garrigua Masaryka. Dne 28. června byl v Sarajevu spáchán atentát na následníka trůnu arcivévodu Františka Ferdinanda de Este. V reakci na atentát vyhlásilo Rakousko-Uhersko přesně o měsíc později válku Srbsku. Od vypuknutí války střečila Rakousko-Uherská armáda strategické objekty v celé monarchii, aby zabránila případným sabotážím. Jedním z takových objektů byl také náš železniční viadukt. Na snímku můžeme pohlédnout do tváří několika vojáků, kteří strážní službu v Krnsku na počátku války vykonávali. Povinnost narukovat se od roku 1914 nevyhnula ani mužům z Krnska a okolí. Jen z Krnska samého jich bylo odvedeno celkem 50. Pohlednice a dopisy představovali často jedinou možnost spojení mezi nimi a jejich rodinami či přáteli. Ti, kteří byli odvedeni mezi prvními, věřili, že válka bude co nevidět ukončena a že se brzy zase vrátí domů ke svým blízkým. Jak hluboce se mýlili. Válka se nakonec protáhla na dlouhé 4 roky. Z války se nevrátilo 11 krnských mužů. Další 2 zemřeli později na následky zranění a útrap. V roce 1920 byly při vstupu do kostela odhaleny pamětní desky všem padlým a nezvěstným z Krnska, Řehnic, Pískové Lhoty a Zámostí. Desky jsou vyrobeny z mramoru a je na nich vyryto celkem 58 jmen. Za podpory všech zúčastněných obcí je nechal zhotovit děkan Jan Fenrich u architekta Karla Mauermana v Mladé Boleslavi.